Prosím tě, to mě hrozně zajímá, nikdo mě to ještě nikdy pořádně neřekl. Ty farmářský kluby, tak to si zažili ty, ne? Že tě dají na nějakou dobu do toho farmářského klubu, ten hokejový tým. A jak to, já si to vždycky představuji, že hraješ tam ty kluziště, stadion, a pak řeknou, nějak ti to nejde, nebo je nějaký malér, půjdeš to. A to už si představuji, že jedeš normálně autobusem. Ano, to už jedeš autobusem. No, linkou, pokud možno. Tam přijedeš, tam mají dohu a řekne, co děláš tamhle, si ti přijedli, nebo... To jsou takový ty fanoušci, co drží toho buřta přes mantinel a hážou po tobě rajčat. Tam jo. No, ale tak ten rozdíl je asi samozřejmě patrný. Ale je to těžký pro toho hráče tam? No, je to těžký hlavně po té psychické stránce samozřejmě, protože jsi zvyklý na to v úvozovce velký show a najednou je to změna. A jaká je to změna? Jako tam je málo lidí? Nebo tam... No, tak méně, ale to je otázka jenom prostě toho nastavení. Ty se prostě musíš nastavit v hlavě, že to bude něco jiného, prostě pro nějakou dobu z nějakého důvodu. A musíš tu dobu překlenout a prostě bojovat. A ty jsi to zažil, tam byly ty výluky přece za tu tvoji kariéru několik, až se nehrálo přece, jednou dokonce si proto, pak se vrátil sem a hrál si za Spartu. A ty výluky, to byly dohadovačky o penězích. Ano. Že jo, což je tam teda důležitá součást. A prosím tě, a ty jsi to měl taky, že jsi se dohadoval o penězích a nedomluvili jste se. A jak ono to jako probíhá? To jsi dělal přes agenta? No tak každý, z 99%, to mají agenty, že jo? Každý hráč má agenta. A přijde agent a řekne, nedaj to. A ty řekneš, co, vypadni. Jiný agent. Jiný agent. Ten přijde a řekne, já jsem vyjednal ještě míň. No ne, tak dobře, ale tak to vyjednávání tam je asi trošku jiný, než na co jsme zvyklí tady, ne? No tak samozřejmě, jako jedná se tam o velký peníze, samozřejmě každý hráč se chce nějakým způsobem zabezpečit. A oni to taky umějí tvrdě, že jo? No tak i to, že jo, jako v jakýmkoliv biznesu prostě vždycky narazíš na, že jo, samozřejmě každý sám pro sebe si chce udělat ten nejlepší, tu nejlepší smlouvu a takže každý kope za ten vlastní tým a každý si myslí, že má nějaký právo na určitou odměnu. A samozřejmě, že musíte najít nějaký kompromis. A zjistil jsi někdy, kolik má ten vedle a tenhle? No tak samozřejmě, od toho se to odvíjí, že u nás je to jednoduchý, protože jsou tam nějaký góly, přihrávky, nějaký herní projev, takže ty se pak jako páruje s nějakýma těma, v uvozovce nějakýma těma kamarádama, no a snažíš se podepsat tu nejlepší smlouvu, která jde, no. Tak oni takový ty odborníci o tobě říkají hokejový básník, nevím, jsi to zachytil. A je teda pravda, že jsi měl pár gólů, který byly jako úchvatný a nečekaný. No tak nečekaný. To bys, no takový jako úplně, no takový to, jako že obereš tu bránu a pak jsi mu to tam šoupnul. A nebo to, že jsi se koukal jinam a pak jsi to semiloval já. Jo. Teď jsem se na to díval zrovna. No, já bych to taky udělal, jenom bych netrefil tu bránu. No. Což je pak trapas. No to, když děláš, že jsi bazané a nejsi. Seš blbější než ty druhé. No, ale tak ona musí mít taky pochopení, že jo, pro takovouhle kariéru, to je zvláštnost. Ten člověk vlastně dosáhne určitého vrcholu a teď seš v penzi v podstatě. Teď jsem v hokejovém důchodu. Hokejovém důchodu, no. No. No a tak a budeš učit děti hokej, nebo máš takový roupy, že bys děti učil? No, já tě asi zklamu, ale... Asi ne. A proč by mě to mělo zklamat? Jako? No, já nebře si právě děti, takže asi ne. Jako mě by bavilo trénovat dospělý. Nebo... A co je ten ženský hokej? To taky ne. Já na ně teď koukal na olympiádě, oni jsou jak vsteklí. No právě to si nemůžu dovolit. Oni do sebe jdou, hele. Mají ty helmy a úplně zářej. No. Ne, to by, asi to by tě taky, nebavilo. Ne, to ne. Asi taky ne, ale... No a na Miami jde učit hokej někde? Ne, tak samozřejmě, kdybych se k tomu hokej nějakým způsobem vrátil, tak musím změnit vlastně, dalo by se říct, všechno. Musel bych tady nějakým způsobem fungovat, a což pro mě není problém, ale v momentální chvíli to není na pořadu dne, takže si užívám
té svobody, kterou jsem třeba v uvozovce předtím neměl. Samozřejmě hokej mě naprosto naplňoval a bylo to velká část mýho života a hrozně jsem si to užíval, ale samozřejmě teďka mám svobodu, takže... Nebylo nic jiného než hokej, že? Přesně tak, takže teď si užívám ty svobody, ale k tomu hokeji bych se určitě nějakým způsobem chtěl vrátit a doufám, že se vrátím a myslím si aspoň, že mu mám co dát a chtěl bych tomu hokeji něco vrátit i z těch vlastních zkušeností, které mám a uvidím. No a co bys řekl třeba o českým hokeji? Proč tady bys měl trénovat mladý český kluky? My tady nějak drhneme, i když oni hráli docela dobře, teda podle mě na té olympiádě, ale ten hokej celkově tady někde dolů. No, ta zlatá generace bohužel už asi je pryč, ale tak my jsme měli obrovskou výhodu. Já, když jsem vyrůstal s mýma, dalo by se říct, že mi kolegy z hokeje, prstevníkama. Přesně tak toho prostě, jako to bylo asi jediný pozitivní na tom komunismu, že prostě nebylo co. Nebylo jo, co? Nebylo jo, nebyla co. Jiná zábava? Ne. Přišel si domů, nebylo. A že bychom kvůli hokeji zaváděli komunismus, to bych nerad. Ne, to s tebou naprosto s toho souhlasím, já bych to taky nedělal. Že bychom měli konečně zase dobrý manšaft. Jo, to je... nechci se vymlouvat, protože prostě bohužel jsou jiný hokejový velmoci, který pořád jedou a vyhrávají, ale nám tohle to paradoxně pomohlo, si myslím. Ale řekni mě, když budu tady dneska mladý kluk dělat hokej a tak dále a přijdu do Ameriky nebo do Kanady, to myslím, že bude podobný, v té oblasti mentální nebo psychický, to je jiný svět trošku, ne? Tak oni ty Kanaděni a hlavně ty Američani, oni jsou daleko sebevědomější lidi. Prostě to tak je, to je realita. Nevím proč, ale já jsem... Ne, já myslím, že jsou normální, my jsme malinko podlajní. No. Já jsem měl tu možnost hrát za Kanadu a prostě ty kluci to mají v sobě, že si víc, daleko víc věří. Já nevím, proč tomu tak je, ale my nejsme tak sebevědomí a pak se to i odráží na těch... Ale on je sebevědomější, když jde na poštu nehokejista, jako. No, tak to nevím. No, oni jsou, ty společnosti, ne, ale ty společnosti jsou sebevědomější. No, určitě, já si myslím, že jo. To prostě tak je. Je to nějaký... V tom sportu má svůj význam asi. No, určitě, no. Teda ještě, když přijdeš z malé země do velké, je to těžší, že jo, do té zaběhlé mašiny, tak on je to o to větší nápad. No, ale zase těch českých hokejistů se tam uplatnila řada, takže je vidět, že tu dispozici bychom měli. Jo, to jo, ale je to pořád taková ta zlatá generace, která byla, neříkám, že teď není, ale je daleko menší. Je menší? Je daleko menší, no. No a no, tak v tom bys tady mohl pomoct, ne? No hrozně rád, tak uvidíme. To je, doufáme, že to je nějaká písnička budoucnosti a že se nějakým způsobem v tom hokeji budu dál realizovat. A poznáš tak, když byl kluci brusli, který je dobrý? No tak samozřejmě. Jo? No, tak to aby si se nesek. To... Poznáš, jo? To už to těžko by mě někdo opil rohlíkem. Jo, no to je hrozně důležitá věc. No jasně, no. Tak to si myslím, to nechci říct, že já bych v tom byl výjimečný. To si myslím, že každý, kdo hrál hokej, tak okay. To pozná jo. Během několika vteřin. A pak teda začíná jiná kapitola, ta práce s ním. Přesně tak. Jo. No a tak, když máme tolik dobrých hokejistů, tak by některý tady mohli trošku no, ten musíme, hokej pozvednout. Já si myslím, to je i trošku náš trošku problém tady hokejový, že my potřebujeme tyhle ty hokejisty zakomponovat naspátek na ty správné místa. To si myslím taky. Mi rozumíš. Rozumím. A dobře, tak tohle máme z krku, hokej. Na tohle to totiž, oni... Vy jste taky vzorama pro ty mladý a ono se setkat s tím živým vzorem je jiný, než poslouchat. A on má jinou autoritu, když pak něco vysvětluje nebo učí, tak by bylo dobrý, kdyby tady pár našich slavných hokejistů působilo. To si myslím, že určitě je na čase a to je naše, podle mýho názoru, jediná šance zakomponovat tyhle ty hráči. Ne všechny o tom mají zájem. No to je jasný, bohužel, jo, prostě, to je realita, jo, ale ty, který mají zájem, tak si myslím, že by měli dostat tu šanci a bylo by to příjemné a já si myslím, to je jediná šance, jak se můžeme zase vrátit naspátek k tomu, kde jsme byli. Ale tak je pravda, že ono to zase není takový drama dneska, že to 8 hodin, viď? Letadle má... jako je to dlouhá cesta, jako... No a není to tak hrozný. No, dá se to, no.
Ty jsi měl... mohl za mnou přijet podívat teda. No, až pojedu na Miami, tak určitě. A už tam někdy byl? Ne, v Miami ne, já jsem se podíval na fotky, byl tak nudný, že jsi tam nechtěl jet. Ale já, když seš tam, ty já tam rád přijedu a rád tě navštívím. Ještě co ty rychlý káry, to už nemáš, víš, to Ferrari? Ne, to nemám, to nemám. A proč to ono v Praze Ferrari je jako ten, to na nábřeží, že tam dáš dvojku, ne? No, zruční brzdy. No, ale to je divný, no, to tady no, není. Ne, tohle, ne, nechci říct, že bych z toho vyrost, já pořád... Ne, to chápu, že to máš rád. Je, jo. Mě ty auta prostě, mě se to líbí a tohleto, ale ne, prostě bohužel... Tady po Praze s tím nejde jezdit. Nejde. Jo? No, tak tady po Praze s málo čím jde jezdit. No, jako, tady, my se tady jenom posunujeme. Přesně jo? Tak, to jsou mamutí díry. Tady, když jdeš pěšky, tak ten, co jde pěšky vedle tebe, tak ho celou dobu vidíš. Což je zase ideální. Akorát pak tě pustí do dveří, protože tam dřív. Že? A celou dobu jde vedle tebe a ty děláš, že jako pěšky nechodíš. No, ale a co Nikol, taky má ráda auta? Ano. Taky to je teď moderní takový prvek, ženy mají hodně rádi. Ženský mají rádi. A rozumějí motorům. Ta Nikol taky rozumí motorům? No, hrozně se jí teď, já jsem si koupil nový auto, tak hrozně se jí to líbí, co jsem teda byl překvapený, ale... To jsi byl překvapený? Jsi čekal, že bude naštvaná? Ne, ale... Jdu jako do háje s těma kárama. Nečekal jsem, protože jako máš pravdu v tom, že teďka ženský čím dál tím víc zajímají ty auta, ale no. Dřív tomu tak nebylo, že jo? No vůbec. A říkali červený, no, že se jim líbí. No. Mě se jedna zeptala, jestli to má vstřikování. A jsem řekl, auto jo. Já byl jsem rudej takový. A suverénně, má to vstřikování, říkám, auto jo. No ne, mě to úplně zaskočilo. A oni tomu rozumí, OACčko, OHVčko, a já tomu tak nerozumím. Takže to je asi trendovka. Asi jo, nová doba. Čili si koupím lístek, no tak to od vás dostanu, ne? Ale asi vy ano. Jo, to je soukromá firma, hned začala. A my jsme strašně malinký, nám se tam zmestí nějakých 55-60 lidí. No. Takže každé no euro je dobré. Co vám povím, tak to je. Ale každé euro je všude dobré. Když tam bude 1000 míst, každé euro je dobré. A co já s tím? A tak vy víte, tak vy byste těž nešli vystupovat úplně. Išli byste tak... Co? Dobré, počkejte. Jako do toho... Za koľko euro? Došli byste nám vystupovat za 50 euro? Zobrajte se na mýho agenta. No tak ten vás nepustí. A za 50 euro? No, vy jste přišli. Jako host. Jako host? No. Víte, buď člověk dělá zadarmo, nebo za honorář. Aha. A tahle pižlárna, co nabízíte, že se teď tváříte, že to je za honorář, je to zadarmo, jo? Tak dobře, zadarmo přijdete. Já vás zadarmo usadím. No to jste, teda to jste hodná, že řeknete tady. To já, no tak já chápu, že to je soukromý podnik, že honíte každou korunu, ale zase vy potřebujete, aby tam lidi se naučili chodit, ne? Jasné, no už no. Se pomalu je učí. A za co myslíte, že jste tady teď? Za to, že dostanu ten lístek. Dobře. A ne jeden. Kdo? Vy jste kšeftovala, ale jenom na jednu stranu, co? Ale keď budete robiť dobré slovo, tak môžete zobrať aj kamarátov. Jo. A vy jste na peníze trošku. No, ja už aj tak som dokázala. Aj tak? Vôbec neviem, to ja nejaký... to zvládám, ja som prispôsobivá. Jo, že když vám dojdou prachy, tak zavřete, ako... Ale tak vždycky od někiaľ prídu. Ne? Ja to ja nezačím. A ja som pracovitá, ja hoci čo. Jo, to ja myslím, že vy ste, no. No ale že vždycky od někaď prídu, no v komunizmu som to nezažil. A koukal všude, možne nikde nepřicházeli. A Fico furt jako nic. Mimo jiné, Petr Nedvěd byl u nás minule, když u nás byl, tak zaskakoval za Fica. Protože Fico se nastyd na hokej. Petr přišel místo něj, takže jsme měli ještě lepšího hosta dokonce. Ale je pravda, že tohleto vzájemné střídání Česka a Slovenska, to je ohromný pocity pro ty Čechy, pro ty Slováky, co tam můžou, že jo?
No a tady v Česku teda jenom hrajete? Tady neuvažujete o nějakým podniku? Ale nevlázníte. Akože já to, že jsem otvorila ten kabaret, protože to je moja citová, moja srdcová záležitost. To je jako teraz, já stále, je mojím cílem v budoucnosti pracovat čo najméně a zarábať čo najviac. A dnes jste se zase rozesmála. Na dovolenky. Co tady poslouchala a Petra a úplně jste se zasnila. Ale nie, akože zase nepotrebujem sa všade angažovať, ale áno, zatiaľ tu... Čiže ty to nerozumím, jak nemusím sa všude angažovať, som myslela ja. Ako? Jak jste říkala, nemusím se všude angažovat. Nie, že nemusím podniky otvárať v Čechách, stačí mi sem raz za čas prísť si zahrať a potiším. A vy byste opravdu, podle toho, jak jste to popsala, nechtěla dělat nic teda, než si užívat? Ale tak to by som asi nevedela, asi by ma to nebavilo, ale... Ale chtěla byste si to vyzkoušet. Nechcela by som musieť. Chcela by som chcieť iba. Jo. No to máme všichni. Tak, ale nie, nie, mňa strašne baví, čo robím, samozrejme. Aha. Jaj. No, ale jaj, tak možná. Říkáte, že jste ráda, protože ono to s váma asi není snadný, že jo? Prečo myslíte jinak? No, myslím si, že to s váma nebude tak jednoduchý, no. Takový můj tip, ale třeba se pletu. Ano, ano, to, ale mě to zajímá, lebo já sama by som chcela vědět, či je to vlastně jednoduché, lebo no, já tak si to myslím, si můžem že... probrat. To. Já si myslím, že... Tady Petra jsme dali do latě minule a už mu to 6 měsíců drží a budeme se modlit a... tak so mnou je těžké. Proč jste se naposled rozešla, si řekneme? To už se nepamätám. No, to je já se už nepamätám. Ale nepamätám. No, já se už nepamätám. Ne, to jste vytěsnila, protože to byla hrůza nějak. Ale nie, já si potom už len dobré věci pamätám. Já si to už nepamätám, ale... To je tak dlouho, jo? Ale čo jsem vám to chcela povedať? Jo, tak počkám, až sám že... No ne, tak co býval ten problém? Ja nemám až také skúsenosti vo vzťahoch. Ne. Takže to sa mi ťažko hovorí. Ja môžem povedať, že teraz je náročnejšie to, že napríklad tie 3 dni do týždňa chodím celkom neskoro domov. No, to je také. Tiež tam sa celkom sa bláznime v tom kabarete, musím povedať, že na to mať akože odvahu je tiež. Akože, no, ale počkejte, jak to súvisí s ním, že blázníte v kabaretu? Že... Někdy jako z toho podrážděné, jo? Ale ne, zvládá to, tak má smysl pre humor, tak to má, zvládá. Jo, jo, jo. Ale tak někdy, tak srandujeme tam, všeličo tam robíme. No ale já se ptal na něj teďko. Jako vy srandujete v kabaretu, někdy... pak doma uděláte zlý tance, jdete si lehnout. Je, ale tak někdy to, co mně přijde zábavné, nemusí se jemu stát. No nemusí, ne, to se stává, no. To se stává. No u nás taky někdy, no. Ano. Ne, to je normální, ne, ale já jsem právě, když sama říkáte, že to tak vnímáte, že to s váma není jednoduchý, jsem vám chtěl pomoct odhalit toho zakopaného psa, jak my říkáme. Víte, to bude nějaká drobnost třeba. No ne, ale co je na tom? Nie, dobré, všetko je super. Všetko je super a já si myslím, že je to so mnou jednoduché. A že by to mohlo aj vydržať. Dobře, Lucia, teďko jenom pro představu vydržať. Říkáte čemu? Nebo na jak dlouho to vidí? Jako, tak váš nejdelší vztah trval jak dlouho? 4,5. 4,5. A teď jste? 4,5. Měsíce. To bylo 4,5 roku. To bylo 4,5 roku, jo, no. Takhle. No tak, no tak to jde. No tak to je dobrý. No. No tak můžete o tom napsat knížku? Nie. Ne? Ale když si koupím tu vaši knížku, mám si koupit tu první nebo tu druhou? Mě by zajímalo to, co je vázaný tou inspirací těch vašich osobních. Už to nezuženete, lebo už je vypredaná.
No já myslím, ale že mi dáte zadarmo. Já jako. Vy všetko chcete zadarmo. Víte čo? Tak za co myslíte, znovu opakuju, že jste sem šla? Knížka, lístek? No, nemám, naozaj nemám už, no. Ale člověk, jakmile od vás něco chce, tak vy se tak proměníte hned, ale já jsem tady v takovém srdečném nadšení, řekl, že bych chtěl do divadla, no tak, že si koupíte lístek a začnete být taková komisní, jako. Ale vy len slubujete, aj tak chodíte někdy do Bratislavy? Já jsem pořád v Bratislavě. Ano, přijdete naozaj pozrieť? Teď jsem tam byl, v Nových Zámcích zrovna, v Nitře, tam objíždím celý. Dobre, tak. Som zvedavá, či prídete. Keď prídete, tak vás... Břicho? Nie, on som sa tak... Taký príjemný materiál to je. A príjemný materiál myslíte látku nebo bříško? No a vypendlujete mezi Slovenskem a Českem, tak... V Bratislavě máte to, tady hrajete ve filmu, jste hrála i v televizi. No, já mám velké šťastie, že vlastně už je to 10 rokov, čo jsem raz za rok alebo za 2 roky sa mi podarí prísť, že ma niekam obsadia. No. Sama som z toho prekvapená, pretože veľmi na to netlačím, ani jak to tak samé prichádza, tak to je veľmi príjemné. A prečo ste prekvapená, že to samo prichádza? No, lebo však máte dosť aj svojich herečiek, ne? To je jedno. Šikovný, a proč o tom uvažujete tak? Neviem, že mi to tak príde také milé, že ma nechajú hovoriť po slovensky, že si môžem zahrať s takými šikovnými herečkami, hercami. To je perfektné. To ja som vďačná. Ako milí Češi. Ale ja myslím, že ale to nie je automaticky. Takže, nie? Však to je úplne úžasné, že môžem si zahrať v cudzine. No, to je jediná cizina, na ktorú máme šanci. Vy tady a já u vás. Hrajeme si na mezinárodní tak... hvězdy potom. Ahoj. Boska vám a tak. Ale vy jste se u nás už aj dobře prepadli. Já. No myslíte, jak jsem spadl do díry? Jste se rozářila hned, co? No, já jsem propagoval slovenskou mis jako žádný z vašich umělců. Tímhle propadákem. No. Máte príjemný materiál. Mám príjemný materiál. Rúžu vo vlasoch. Bola som v Južnej Amerike teraz. Byla, jo. No, bola som v zime tiež v teple. Tak, takže teraz je tak pekne. Pekne, nemám sa na čo sťažovať. To je dobré, to je dôležité povedať. Ľudia sa stále sťažujú. Áno, no tak aj na co by ste si chtěla sťažovať? No, ste popsala a človek jenom úžasle zíra. Jak krásny život vedete. Jaj, Bože, no. No, to je krásný. Takhle vlastně, když jsem se potom z těch Čech tam pořád nějak vracel, já jsem jezdil teda na Miami, kde jsem tam tak... Na Miami, tak pojďme to dělat tenhle pořád na Miami. A u Petra doma, to je úplně v pohodě. U Petra doma, ať se nemusíme vláčet. Tak... A nebo na té lodi. Nebo na té lodi by to tak. Taky šlo. Je to v pohodě? Jo, jo. No on to teď slíbí, bude víc, že to je nemožný. No. Jo. Pak bude problém. Ty. To zkusíme spíš s Ludskou Bratislavě pak, ale... A máte loď? Kejvla, že jo? Nemá, ona jenom kejve, no. To... Já si chcem koupit teraz. No, chce si koupit. Teďko, když jste to řekl, tak jí napadlo, že by si koupila loď na Dunaj nějakou takovou. Pravičku. No, že byste viděla knihu a hned si řekla, že byste... A pozor, ona tady má dneska partnera, jo. OK. By nebyl malér. Ale je to strašně trendy a teďka dokonce jsem dělal nějaký komerční zakázky takhle pro nějaké reklamní agentury nebo pro nějaké klienty a chtějí normálně ty reklamy dělat jakože selfiečka. Že prostě no všechno je selfie. Vyfoť to, jako by to bylo selfie, takže já takhle mezi těma rukama těch herců takhle tam jakože s tím fotím. Tak tomu my spějeme do takový selfie epochy. Mm. A končí ono to bude mít ještě smutnější kapitoly, to selfie. A to... Všecko bude selfie. Všechno, všichni budeme selfie. Všechno si budeme dělat sami. Tak. jak to dopadne. Takže vlastně nebudu muset fotit. No, ono bude všem jedno, co děláte. To bude vaše věc. To bude vaše selfie. Vaše selfie. Váš život jako vaše selfie. Okay. To tak bude, no ale tak to víte, tomu se nedá zabránit, takový rozvoj. A ty technologie se řítějí, že jo? Ty foťáky taky, ale já myslím, že už to má stropy, ne? Tak už to technicky. Asi to půjde dál teďka, když není foťák. 4K, 2K, hele. Může to být třeba i 8K klidně, ale možná se to třeba pohne přes nějaký 3D. To taky se možná osvědčilo 3D braille. Hologram by mohl být, to by bylo fajn. To, co vidíme v těch filmech, že to takhle se to rozloje někde v prostoru, se vám ukáže fotka nebo něco.
Takže to je fajn. Ale třeba pro ty časopisy, když fotíte nebo tu reklamu, tak tam taky chtějí tyhle ty trendy, no chtějí. Pořád je to vizuální, protože se to musí na něco vytisknout a takhle ukázat. Takže je to fajn, ale máte pravdu, že to spí jako do toho fotografického důchodu. No. Jo. Budu takhle s Petrem na lodi. Na Miami. On je v tom hokejovým, já budu v tom fotografickým, to bude fajn. No a to je někdo to... se i vrací do minulosti, jako například já. Vracíte do minulosti. S tím kabaretom a hodně mladých lidí začíná těž jich zaujímat také to staré fotěně, vracejí se k fotěkom. Podle mě to není také smutné. No my to neříkáme, že je to smutný. My jenom říkáme, že víme, že to je. My konstatujeme tu realitu. My to jenom tak konstatujeme, že to není smutný vůbec. Ani na kytaru, ani na piano. Já mám krátkou ruku a dlouhý uši, čili to nešlo. Tak ale rokezy jsou nejlepší, to víte, že jo? Jasně, děkuji. Čili byste se vlastně přes muziku a přes tohle postupně přešupačil takhle k fotografování? Tak ono v 90. to bylo rozpučelý, to se dalo hledat, co, že jo? No, to bylo super, to byla taková ta krásná doba. Kdy... A jak jste to dokázal? Vy jste začal někde fotit a někomu to nabízet, nebo co? Takhle v Praze, já jsem se přistěhoval z Moravy do Prahy, že budu hrát v kapele, že budu dělat muziku a potkal jsem partu fotografů a stal se mě fotograf. A nechal jsem muziky, odjel jsem potom do Izraele, tam jsem nějakou dobu bydlel. Mám pocit, že nějak 3 roky. Aha. Pak jsem se vrátil zpátky, začal jsem dělat fotku a už mě to bavilo. To je krásný. No, bylo to hezky. A to už ty 90. končily právě, to už bylo takový, že člověk potřeboval už i prachy. Už to nebylo takový, že jsme nebyli takhle opilí těma 90. Takže jsem musel makat. No. A vy to taky víte? Ne, oni byli závistiví, asi nějaký podrážděný. No to ne, to už nebudeme, protože mají pocit, jako, že nejste dostatečně jaksi šťastný z toho, že vám dali job. Že jste si vystřelil z vlastní hlavy vlastní koncept, že jo? Tak, no. Já tam mám spoustu kámošů ještě pořád těch časopisek, takže je to fajn, ale je pravda, že jsem to třeba musel nechat i kvůli tomu, že jsem dělal tady tohle 2 roky. No. Na těch zahraničních dělal jste venku taky pro nějaký zahraniční produkce? Ne, já jsem ve světě fotil jenom nějaký ty fototesty a takhle, ale v podstatě nedělal jsem tam žádný velký zakázky, protože jsem se potom vrátil zpátky do Prahy. Zpátky. No. No tak ale když umíte takhle krásně fotit a takovou krásnou knížku a teď máte výstavu a myslím, že se nestratíte.